Připravte se! Pozor! Tak a máme odstartováno, start proběhl na poprvé, košík parádní, odběhy taky! Teď už si jenom počkáme na vodu. Na vodu se chvíličku čekalo, Bečkař už byl na místě, ale teď už je to jenom na Proudařích. A Proudaři si to dali, Proudaři si to foukli na 17-11. 17-11 tady zapíšeme pro Krotěho Sport. Na rychlejším terči 16-29. Já si myslím, že s tímhle časem by byli borci rozhodně více spokojení, ale jak už jsem dnes minimálně jednou říkal, hrajeme na dva terče, takže 17-11 pro Krotěho Sport. A nyní na základně se startovním číslem 25 Čikov.